ta přidaná hodnota té dvojky je vlastně opravdu přístup Jirky Langmajera vlastně k tomu, jak se na tu roli připravil. Jsi taková poloviční ženská. Jak to víš? Co vím? Nic. A já když něco hraju, tak většinou prostě se snažím vycházet jenom sám za sebe a zkusit si to jako nějak na vlastní kůži, nicméně. Protože jsme s Aničkou točili celý léto seriál spolu, tak to je jasný, že jsem po ní furt tak koukal. Zapálíš svíčky. Jasný. A pak na to vlítneme. Ne, tady to není o tom, že se budeme napodobovat. V tom jako není ten hlavní vtip. Snažím se v rámci mýho mužského těla se chovat aspoň trochu tak, aby si lidi mysleli, aha, tak v tomhle těle možná je zakletá žena. No já jsem si uvědomila při natáčení, že se taky na to musím poměrně dost soustředit, abych se chovala jako víc žensky než obvykle. Jirka chtěl teda, aby ho vlastně koučovalo, což mě dost rozesmálo. Nějaký gesta jsme nahráli a tak. Úplně jsem se třeba posledních 30 let neflákal, takže já jsem toho jako zažil fakt strašně moc. Je to prostě zábavný, komu se to povede v 55 letech sedět v maskérně, nechat si nalíčit oči, dostat pod prdu a jít na plac. Jsem spokojen. Thank you.